Počasí je součástí našich každodenních životů. Mnozí tak uvítali možnost dozvědět se něco víc o jeho předpovědi a nenechali si ujít setkání s odbornicí na slovo vzatou, Alenou Zárybnickou. Ta zavítala do Adamova 18. listopadu a s elánem sobě vlastním se pustila do poutavého výkladu o tom, jak to v meteorologii bylo, je a možná jednou bude. Svěřila nám i to, co ovlivnilo její životní dráhu. Já si pamatuju, že jako úplně malinká holka jsem lehávala v posteli rodičů, která měla pelest tu zadní stěnu z dřeva. A mě ty letokruhy připomínaly tlakové níže, tlakové výše, připomínalo mi to tu synoptickou mapu, kterou jsem vydávala v předpovědích počasí v Československé televizi tehdy. Tak to možná byl takový jako první impuls, to jako propojení, a pak to bylo úplně jednoznačné. Já jsem vyrůstala na letišti, můj tatínek létala na větroních i na motorových letadlech, a když jsem pak já chtěla být v tom čistě mužském kolektivu k něčemu, tak jsem asi jako nemohla se úplně naučit opravovat naviják a dělat údržbu na letadlech a zastat tu mužskou práci, tak jsem si hledala něco doplňkového, co by nebo čím bych mohla být užitečná. A o předpověď počasí se u nás na letišti tehdy staral kolega, který mě vzal pod svoje křídla. Já jsem absolvovala první kurz a tak jsem si vlastně jako utvrdila v tom, že meteorologie je to správné téma. Kurz proběhl i na Adamovské přednášce. Vysvětlení pojmů slov jako například numerický model, radar, družice a mnohých dalších umožní lepší chápání předpovědi samotné. Ta odborná stránka je celá nová pro mě. Řekněme, ta návazná část už samozřejmě je srozumitelnější, tudíž i vítanější. Já znám paní Zárybnickou dobře, protože to ji sleduju a takový výkon, jaký ona podává, to je úžasný přímo. Na obrazovce vidíme Alenu Zárybnickou moderovat počasí již od roku 1997. Málo kdo si uvědomuje, že za pár minutami dlouhou předpovědí počasí jsou dlouhé hodiny práce. Naše služba, když vezmu čistě večerní vysílání, začíná už večer předtím komunikací s krajánky, celodenní přípravou té vlastní relace, dramaturgickým poskládáním těch informací, zadáním grafiky, namalováním vlastní grafiky, kterou používáme k vysílání, zařazením všech těch webových kamer, obrázků od diváků ze sociálních sítí a tak dále. Poskládáme něco, co potom vlastně předkládáme jako hotový produkt. Významná je také její spolupráce s Českým rozhlasem, kde ji můžeme slýchat v pořadu Zálety Aleny Zárybnické, na základě kterých vznikla i stejnojmenná kniha. Pro mě je to prostor najít si čas i sama, proto abych se dozvěděla něco jiného z nějakého jiného oboru. Abych prostě mohla mluvit s lidmi, kteří s meteorologií nemají vůbec nic společného, ale zároveň vlastně to je pro mě prostor setkávání se a to je za mě úplně to nejdůležitější. Já jsem tam moc ráda. Ráda je také v přírodě. Miluje hory, kolo, ski Alpy. Vítá, když se vše propojí a může se tak podílet na projektech, které jí nejen baví, ale i dávají smysl. Já jsem za každou takovou věc, která mě trošku jako odšťouchne od toho počasí někam zpátky do přírody, nesmírně vděčná, protože je nejlepší kancelář je prostě být venku. Když jsem před lety v Ski Alpu ještě v téhle zemi vědělo jenom pár lidí, pár nadšenců, začali jsme chystat ten cyklus, tak to byla fakt menšinová záležitost. Díky okolnostem se Ski Alp stal úplně jako známou věcí a spoustu lidí chodí. A my jsme dokázali s kolegou Jirkou Helclem sehnat i prostředky nakonec a zařídit to, aby se tenhle ten cyklus mohl vysílat. Pak jsme to překlopili já s Márou Holečkem do legend lezeckých. Pro mě velká úcta k tomu, co ty kluci dokážou, a tím, že vlastně v rámci předpovědi počasí můžu být maličko nápomocná k tomu, aby se někam vydrápali, tak pak jsem jim chtěla složit hold. Nejsou to ale jen televizní pořady, které vznikají, ale i knihy, které vydává, aby se podělila o své dojmy. Příkladem je kniha Alpami na kole. Když se jako projedu nějakou hezkou trasu, tak jako chci říct, tady je to dobrý, tady je to hezký, tam se jeďte podívat, protože třeba tam mají i něco dobrýho k jídlu, nebo uvidíte hezký kout světa. Pokud vše dobře půjde, tak už příští rok před Vánocemi budete moci listovat další knihou Aleny Zárybnické. Ta by měla mapovat lavinová rizika v Česku.